Takže čau lidi, vítám vás tady u posledního videa z Hardcoreu a dneska půjdeme zabít draka. Ano, poslední díl. Trošku jsem si toto vyfotil, ať to tu mám, tenhle dům. Koníčka uvidíte naposled. Všechno uvidíte naposled. Takže ahoj všechno. Tady doma. Všechno jsem si oenchantoval, to není ona pomoc Enderchestce. A vyspíme se a jdeme. Takové věci se musí dít. Jo, jo. Jdeme na draka. Nejlepší zbroj nemám, ale mám i dobrou docela udělanou. A spadneme z mostu. Minulé video z Hardcoreu, předposlední bylo Semiza, nebo ne, ne, jo, ne, jo. Jo, minulé video bylo, jak jsem ukazovala tu vesnici vám, tak doufám, že se vám líbila, já jsem ji našel. Tak. A chtěl jsem ji mít v bezpečí. Bylo to zbytečné docela. A já to přeskočím. Já vám ukážu, že umím skákat. Ale dobré, já nebo k vesnici ještě dojdu s váma a pak to střihnu, ať jdeme. Nebo já to střihnu, vidíme se. Tak docházím tady k ním. A tady vidíte, tady jsem kus spálil toho lesa, je to za obranu, tady jsem nechtěla nic říct. A tady mám vesnici, takovou kupu dřevo. To by se mi v normálním Minecraftu, ne v normálním, ale v mém světě hodilo, dívejte. Kupa, jo? Ale to jinak nic, vememe si postel s sebou. Čau te vesničani. Neměl jsem vás rád, ale dobře. Ne, dobré. Tak jdu dál a uvidíme se u endového portálu. Tak, našel jsem to a binec můžu vyházet do lávy. To už nebudu potřebovat, torčky si vám uklidně. Postel si tu dám. Tak. Vodu. Tak, jdeme na to. Binec, jo. Tady jsem to házet nemusel. Kvek, kvek, kvek. Takže, brnění. Tam si brnění. Dám za sebe brnění. A hodím ho tam. Meč. Hodím meč. Luk. Vyhodím luk. Jeden šíp potřebuju. Vzal jsem si jeden spectate, ať mám, ale to je zbytečné docela. Tak jdu si to uložit. Tady, tak. Luk musí být. Tady. Ender chestu beru, mám tní pistol, to potom. Vodu beru, lekfary beru, tebe můžu dát sám. Tebe. Ale půst, tak si vemu, kamení si vemu všechno, šíp si vemu jeden, a jdeme si to uložit, jo, a ještě enderpearl. Kamení bude úplně na kraji, jako stavební blok. Vedle toho bude spítka. Vedle toho bude strenčka. Já si to připravím a uvidíme se. Jeden okamžik. Já se celý klepu. Bojím se, že to nezvládnem, ale nebudu předpovídat. Zavřu tohle. A ještě chvíličku si dáme pauzičku.
jedna, teď. Dvent. Nebylo by nejlepší, kdybych už spadl teďka, že jo? To určitě víte. Ježiš, já se stavím pomalu. Já se tak bojím jako nikdy v životě. No, jako v Minecraftu, že? Tak, mám všechno, mám infinity a jdeme na to. Jdeme nahoru, rychleji, rychleji. A jsme nahoře. Nadívat se na ně a střílet. Pěkně. Výše. Níže. Bůh. Výše. Jiný pohled jsem dal. Bůh. Jdu dozadu. Na mě ty tvoje koule nepůsobí, dráčku. Padej. Jo, teď tamhle. No, zdrhej. Zdrhej, zdrhej. Pardon, že nemluvím moc. Ale... Fujky, co to tady na mě? Já jsem jediný. No, tak mu uberem. Ty vogo. Ty vogo. Dokonce Vašku. Hrozné nakladačky. Takovou jsem si měl udělat pětkrát lepší brnění. Tohle jsem bouchl. Sakra. Jdeme nahoru. Dolů dáme vodu. Co kdybychom letěli dolů, že jo? Dobré, přežil jsem to. Tak, střílím potom. Dobré, padej, draku. Nemám tě rád. Přesně jak slyšíš, nemám tě rád. Přímo tě nesnáším. Sakra, to je špatné. Dobré, letí to dál. Musíme jít na tu klac. Jdeme rychle. Já doníčím věže a uvidíme se. Jdeme na to. Pojď ke mně. Jo, ty jsi šel až takhle ke mně.
Asi mám všechny zničené. Jo, tam ta není zničená, tak to počkej. Tak to ne, dráčku. Mám blbý pocit, že to na videu nestíháme. Takže já se dostanu nějak více ke konci a tam se setkáme spolu. Seká se to tak neuvěřitelně, že to jdu. Jo! Vidíte to samé, co já? Vodu pod sebe ani mě neštve. Doufám, že jo, protože já jo. Jo! Je to tam. Enderman jde po mně. Ještě, aby mě on nezabil. Doufám. Jinak nevěřil jsem, že to zvládnu, ale dal jsem to. Bylo to těsně, měl jsem jedno srdíčko a tak, ale zvládl jsem to. Perly vyhodím, pozbírám lehly a můj cíl je získat dračí vajíčko a položit ho do normálního světa. Já jsem vyhodil. Tak ne. Tak to uděláme jinak. Jo, počkej, vždyť to je. Já vám ukážu jiný způsob, další způsob je takhle, takhle a přesně. A máme to. Zvládli jsme to, nevěřil bych, ale je to tam. Takže já tam skočím. Položíme to. Dobré, to nemusíme číst. A jsme na startu, sakra. Já doběhnu domů a uvidíme se. Tak jinak, naposled vidíte teď dům a můj cíl. Je splněn za 3, 2, 1. Teď! Tímto se s vámi loučím v této sérii. Doufám, že se vám líbila. Byl to hardcore, bylo to celé drsné. Ježiš, takové časy, vidíte ten the end a takové. Tak se s vámi loučím. Doufám, že se vám tato série líbila. Jestli jo, se na ní klidně podívejte znovu. Loučím se i s tebou, Oslíku. S tebou, Farmo. S tebou, Portál, i když jsem tam moc nechodil. S tebou, kde jsem získal branch mine, kde jsem získal level se skladištěm, s cukrovou třtinou farmou, s další farmou, s enchantákem, kde jsem tyto věci neenchantoval. A loučím se i s váma. Takže se mějte a čau.